Takže ahoj, já se jmenuji Tomáš Hulín a dneska teda budu vařit. Jsem teda zvědavý, kdo ke mně teda přijde, abych teda řekl, přihlásila mě tady moje babička. Moje babička mě jsem přihlásila, no, baví mě vaření, mezi moje záliby patří třeba počítač. Jo, rád bych si teda koupil nějaký počítač, kdybych to vyhrál, no. Strašně bych chtěl vyhrát, teda vůbec mi nejde o peníze, abych se chtěl, jakože chtěl bych hrát nějaké přátelé, jo, já tady nejsem kvůli penězům. Vůbec mi o peníze nejde, prostě, no, jsem tady, abych někoho poznal víc. A nechápu, jak někdo může chtít prostě na peníze. Já vůbec nevím, jako... Takže jdeme na předkrm, nebo spíše hlavní vchod. Vezmeme si teda rohlíky, tady máme jeden rohlík, no, na jednoho, budeme stačit půlka. Tak, mám tady teda ty rohlíky, kolik nás vlastně přijme. Tak, ještě to je, no, to si sežeru pak až přijdu dom, teda to si sežeru až tak sám. Takže máme tady ty 3 rohlíky, jo. Teď musíte víc, co to chcete doma vařit, tak můžete dávat velký pozor. No, a když to vydržíš až do večera, nepapat, tak uvidíš zlatý prasátko. A tati? No. A mohlo by to prasátko být třeba větší než já? To víš, že mohlo. A tati? Ano. A bude mít ty velký zahnutý zuby nahoru? Zahnutý zuby. Když vydržíš nejíst, budou i zuby. Ne, já nemusím, já už ho vidím. Užijte si ty pravé české Vánoce se vším všudy. Když je milujete, není co řešit. Takže ahoj, já se jmenuji Jaroslav a dneska budu jíst u pana Hulina a podíváme se, co nám nabízí. Předkrm, to je cibulána kulato, bude trvat asi 2 hodiny, hlavní vchod, rohlík se salámem, zábava na ní, to si děláš prdel, desert, co pičkoty, jo, to ne, to umíme mít pravý mistři, no, se podívejte. No, myslím, že to bude dobré. Ahoj, já jsem Robin. Do tohohle pořadu mě pozvala moje sestra. Hodně se těším, že potkám hodně přátel a hlavně na ty výborné pokrmy. Takže, dneska jsme zvaní k Hulinovi a tady je jeho nabídka. Předkrm, cibulána kulato, vaří se to 2 hodiny. To může být docela dobrý. Hlavní chod, rohlík se salámem, tak takový obyčejný, to si každý dělá. A zábava, ne, takže to nevím, to fakt nepoznám. A dezert, 2 piškoty, to může být dobré, hodně se těším. Tak. Takže tady máme salámy, jak jsem říkal, rohlíky se salámem. Tady nahoru pojď. Tak, tady mám čepicu, aby neříkali, že budem balit vlasy, jo, protože jak jsem to sledoval, tak padaly mi tam vlasy a to jsem udržený. Takže tady máme ten salám. Počkat, co tady mám? Vemu salám. A teď musíme dávat velký pozor, protože musíme teda takhle... Musíme teda tady... Vlastně ten salám musí být jakoby... Musí tady být jedna dírka, jo, jinak to není... Prostě musí tam být jedna dírka tady. Klidně si tam takhle udělejte a zvětšte, jo. A musíte tam prostočit hlavně prst takhle. Tak, a teď si to tady dejte. Teď dáme další salám. Dáme další salám, jo. Tady další, tady ty 2. Dát jim to jim, nebo... Já to sežeru. Já to teda ještě okošnu. Je to chutné.
Je to velmi chutné, myslím, že se mi to teda velmi povedlo. Tak to dáme tady. Další piškot. Jakože chutná. Taky dobrý. A další piškot, tak. Zde máme teda hlavní vchod, aby jsme si ujasnili, že zde je hlavní vchod. Dezerty, zákusky. Tak. Teď jdeme na to. Teď musíme udělat předkrm. Tak jsem říkal, to bude ta cibula na kulato. Tak. Oloupeme ji. Cibulu musíme pestře oloupat, nesmí tam být ani jedna slupečka. Takhle. To mě naučila babička, ještě když jsem byl malý. Musíte toto chytnout takhle tu cibulu do 2 prstů, jo, a takhle jakože loupat. Tak, když už máte oloupanou,